Ahoj, dneska to bude něco maličko jiného. Nechci vám představovat jeden produkt, ale chtěl bych vám povrchově ukázat pár produktů, které máme od společnosti Snookpack. Jedná se o spacáky a jelikož nám nadchází takovýto zimnější počasí, tak to budou samozřejmě spacáky, které mají komfort kolem nuly, anebo i hluboce pod ní. Jdeme na to! Takže si ukážeme pár spacáků od společnosti Snookpack. Začneme samozřejmě těmi, které jsou kolem nuly a budeme postupovat hloubš, až ke spacáku, který má komfort na -20. Jo, slyšeli jste správně, -20. Takže začneme prvním, kterým je ne tak docela spacák, nicméně kompletně celý spací systém. Jmenuje se Quart a je složený ze 3 částí. Uvnitř něj bychom nalezli standardní spacák, nalezli bychom tam vložku do spacáku, ale také samotný žďárák, který nám vlastně ochrání kompletně celý ten spacák před jakoukoliv vlhkostí, která by na vás mohla čekat někde venku. Komfort spacáku je na 5 stupních a extrém to má na 0. To znamená takový spacák, který se nám krásně hodí právě do takového počasí, když se to v noci pohybuje kolem 2-3 stupňů, maximálně 0 a může to spadnout i na -1. Samozřejmě potom záleží na tom, jak jste oblečený uvnitř toho spacáku a tím si vlastně můžete trošičku posunout ten komfort tam, kam chcete, ať už nahoru, nebo samozřejmě dolů. Tak, spacák si dáme na chviličku stranou, nebo tenhle celý spací systém si dáme na chvilku stranou a podíváme se na další prvek, který tady pro vás mám připravený. Tím je samozřejmě spacák, který se jmenuje Tactical 2. Je to jeden z nejoblíbenějších spacáků, který vlastně prodáváme od společnosti Snookpack. Musím říct, že se jich prodá opravdu spousta, ale lidé jsou s nimi hrozně spokojení. Komfort tohle spacáku je na 0, extrém je na -5. Samozřejmě nechci tady zmiňovat nějaký další podrobnosti, jako jsou rozměry, to najdete vždycky v patřičném videu, který budete mít vždycky nahoře v ičku, pokud se budu bavit o tom základním spacáku jako takovým. Takže, jak jsem říkal, komfort je na 0, extrém je na -5, je zde zvolený skvělý materiál, vlastně ten povrchový materiál je Paratex Steel Plate, vydrží toho hrozně moc a uvnitř bychom našli materiál TS1, který nám vlastně odráží to naše teplo zpátky k nám, takže my nevyhříváme spacáka všechno, co je okolo, ale hřejeme si pěkně sami pod bundu, jak se říká. Tak, dáme si ho tady vedle k tomu Quartu a podíváme se na trošku něco takového základnějšího, což je spacák Sleeping Bag. Tato červená kráska je opravdu takový entry model od společnosti Snookpack, jmenuje se doslova The Sleeping Bag, který je prostě spací pytel, spacák a je posunutý tak, aby měl komfort na -2 stupních a extrém na -7. Každopádně takovýhle spacák je úplně skvělý, když jdete někam kempovat, když jdete nějaký kratší výlet, zkrátka nekempujete nebo nespíte venku tak často a potřebujete 2x, 3x v roce někde přespat, tak si pořídíte něco takového. Nemusíte mít nutně červený, můžete mít i černý nebo nějaký další barvy, který vlastně Snookpack vyrábí. V tomhle případě máme ještě takový hezký žlutý zip, který nám vlastně doplňuje ten červený design. Je to opravdu taková designovka, takový pěkný spacák, který si dokážu představit, že bych klidně párkrát do roka použil. Tak, jak jsem říkal, komfort -2, extrém -7, samozřejmě ty materiály jsou skvělý a tak dále a to se dozvíte nahoře v ičku v patřičném videu. Tak. Tím jsme si vlastně probrali takový základnější spacáky, ačkoliv teda ten Tactical 2 i ten Quart je opravdu skvělej, nicméně se posuneme ještě hloubš k té nule, vlastně teda respektive pod ní a ukážeme si spacák, který se jmenuje Tactical 3. V tomhle případě v olivové barvě, opravdu velice pěkný spacák, zase povrchový materiál, máme Paratex Steel Plate, to je opravdu skvělý matroš, který nám odolává vůči jakýmukoliv poškození, opravdu toho vydrží spoustu, vycpávka nebo ta izolace je zase softíčko, stejně jako u tohohle spacáku a máme zde TS1, která nám dokáže odrážet zpátky to teplo, který my vyprodukujeme, zároveň je taková příjemná a je to velice komfortní materiál. Zase odkaz na něj nebo video najdete nahoře v ičku, tak se na něj klidně podívejte, nechci ho tady vytahovat, nechci vám ukazovat nějaké detaily, chtěl jsem vám jenom vlastně demonstrovat, jak ten spacák vypadá a vlastně jaký je v porovnání s těmi ostatními. Komfort máme na -7, extrém je potom -12, takže opravdu už větší spacák, jak je to vidět v porovnání například s tou Tactical 2, tak je to opravdu už větší spacák, který samozřejmě poskytne mnohem větší komfort při tom zimnějším počasí. -7 je už poměrně slušný komfort, samozřejmě zase musíte do toho být ideálně oblečený, ale to určitě víte, o tom vám budu vyprávět v trošku jiném videu. Spacák se tedy více hodí pro chladnější dny, skvěle je pro jakoukoliv turistiku, jelikož jsou to dutý vlákna, tak je i poměrně pěkných rozměrů, můžete si ho přidělat na batoh, kdy vás nebude obtěžovat vlastně uvnitř v tom hlavním prostoru a tam vám už je potom víceméně jedno, jak ten spacák je velký nebo malý. Tak a tím se dostáváme k poslednímu spacáku, což je opravdu takový extrém, což je opravdu taková špička ledovce, kterou Snookpack nabízí. Jmenuje se Antarktika a už podle toho názvu určitě poznáte, že ten spacák je opravdu velice teplej. Pozor, už nám sem padá.
Tak, jak vidíte, opravdu už v těch základních rozměrech je to opravdu veliký spacák, název Antarktika, výrobce samozřejmě Snookpack. Komfort tady máme na minus 20 stupních, což je opravdu velice nízko položený komfort a extrém potom minus 30, což už samo za sebe jasně napovídá, že ten spacák je určený do těch nejextrémnějších podmínek, které tady můžete zažít. Už v tom zbaleném stavu, jak je vidět, má zhruba 50 x nějakých 25 cm, v porovnání třeba s tou Tactical 3 nebo naopak s tou Tactical 2 je jasně vidět, že ten spacák je opravdu obrovských rozměrů. Na rozdíl od z těch všech ostatních se nám zapíná uprostřed, což je takový jeden jeho velký rozdíl a má trošičku jinak postavenou tu kostru. Samozřejmě všechny spacáky jsou typu mumie, všechny spacáky jsou ze skvělých materiálů a i ten je právě vycpaný tím softíčkem, ale samozřejmě ta izolace tam je úplně na jiný úrovni a je mnohem hutnější. Tady úplně úžasný spacák, pokud se chystáte někam, dáme se ho takhle, aby bylo vidět taky veliký. Takže opravdu skvělý spacák na to, když se chystáte někam ven do extrémního počasí, víte, že vám hrozí teploty kolem minus 10, 20 i minus 25, přechodně se to s dobrým oblečením v tomhle spacáku dá úplně v pohodě zvládnout. Jak jsem říkal, rozepínání má uprostřed, kdežto zbytek má rozepínání vlastně na straně, ať už na pravý nebo na levý, všechno se rozvíjíte v těch patřičných videích nahoře v ičku. Ještě bych rád mluvil o různých vychytávkách, které tyhle spacáky mají. Samozřejmě, ať už to jsou ouška na spodu, abyste si to mohli pověsit, ten spacák nechat vyschnout. Máme tady dutý vlákna, takže to krásně hřeje, i když to je mokrý, zároveň to krásně rychle schne. Máme tady dvoucestný zipy, díky kterým si můžete uvolňovat, vlastně trošku regulovat to klima uvnitř a zároveň u většiny spacáků najdete ve spodní části takovou oddělený prostor, který je úplně z jiného materiálu a vlastně ten slouží k tomu, abyste tam mohli dát nohy i v botách, protože boty jsou často špinavý, mají ostrý hrany, nechcete si tu TS1 nebo zkrátka ten vnitřní materiál, což může být Paratex Light nebo právě ta TS1, nechcete si to ušpinit nebo protrhnout, zamazat, zkrátka to chcete, aby to bylo všechno tak hezky komfortní a fungovalo tak, jak má. Takže je super, že jsem Snookpack dává takovouhle oddělenou část, aby jsme to vlastně mohli využívat i v botech, protože zkrátka občas potřebujete z toho spacáku rychle vyběhnout, reagovat na nějakou situaci a potřebujete mít ty boty na sobě, což nás přivádí i k takovým vychytávkám, jako jsou chráněný zipy proti zadrhnutí, protože ty vnitřní materiály i ty vnější materiály jsou často velice jemný a když pojedete tím zipem, tak by se mohlo stát, že se vám do toho ten materiál dostane, ten zip se vám zaškubne a pak, když potřebujete rychle z toho spacáku, byste to museli řešit třeba nožem a to asi určitě nikdo z nás nechce. Tak to byly všechny informace, které jsem vám k tomu tak nějak chtěl říct. Samozřejmě mnohem víc informací najdete v patřičných videích, nechám vám tu na ně odkaz vlastně na seznam těch videí, který jsem pro vás udělal. Samozřejmě dole v popisku z toho videa najdete odkazy na každý z těch produktů a najdete tam i odkaz na web, i samozřejmě na to video. Pojďme se to ještě jednou shrnout. Máme tady takový entry model, který je ten červený, je to The Sleeping Bag od společnosti Snookpack, komfort na -2, extrém -7. Pak tady máme takovýhle skvělý spací systém, který se skládá ze spacáku, vložky, samozřejmě i žďáráku, ten má komfort někde pěkně nad nulou kolem 5 stupňů. Samozřejmě máme tady i spacák Tactical 2, což je jeden z nejoblíbenějších spacáků od společnosti Snookpack, ten má komfort na nule, extrém potom někde na -5, skvělý materiály, opravdu velice povedený spacák a potom tady máme dva extrémnější spacáky, což je Tactical 3 s komfortem na -7, extrémem -12 a potom ten obludně velký spacák, který jsme na Antarktika, komfort -20, extrém -30, takže opravdu velice zateplený spacák do extrémních podmínek. Samozřejmě těch spacáků je v naší nabídce mnohem více, podívejte se k nám na stránky, najdete tam spacáky jak od společnosti Snookpack, tak samozřejmě i od ostatních společností. Chystám vám i video, ve kterém budu mluvit přesně o tom, jaký spacák si vybrat na celý rok, na zimu, na léto, zkrátka takový informační video pro vás, abyste věděli nějaký základní data a základní parametry, podle kterých vybírat. Tak jo, díky moc za pozornost, to bude pro dnešek všechno. Tohle jsou spacáky od společnosti Snookpack, jenom pár takových vybraných, které se hodí teď na tohle počasí a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Mějte se krásně, ahoj!